Takže jsme se rozhodli stanovat a jelikož je v tom stanu bordelek v prdeli, tak to musíme uklidit a znovu se tam nastěhovat. A já vám teď ukážu, jak to tam vypadá. Tak tady my spíme. Jo? No a ještě budeme spát. To je můj nice mobil. Trošku. Teď vám natočíme, jak to budeme vyklízet. Super. Jsi schodila ten kyblík. Nice nebo ne? Jo. Poštáři pašují drogy. Ty věci tam do toho hezky pelili. Ne, tam necháš. Těba to vypěj. Těba už jak je to tvrdý, pokud na to byla tak hodná. Ještě ti nám prostě radla. Tak to tady nechci. Ani když přišel do školy. To je můj nice mobil. Čumte na to. A to byl ve stanu. Very nice. Něčeho takového se řídíme, to je, co je například na té flašce. Toho se my řídíme. Tak už máme skoro hotový stan. Vevnitř. Tak už to vypadá docela jak lidské obydlí. Předtím, co tady bylo, tak tam to bylo něco strašného. Takže tohle to bylo pro náš dnešní díl všechno. Doufám, že se vám video líbilo, bude asi strašně krásný. Like, nebo dislike, když tak To nedávejte. komentujte, sdílejte a čau!